Ahoj lidi, moje jméno je Smoky a tohle je můj nový kanál, na který budu natáčet převážně herní videa a taky občas i nějaký ten vlog, challenge, sketch, vine a tak dále a tak dále. Doufám, že se vám moje tvorba bude líbit a proto se vás chci zeptat, co bych měl tak pro začátek natáčet, co jí hodně baví. Jelikož teďka moc YouTube scénu nesleduju, tak by mě to docela zajímalo, co bych měl jako nějak převážně natáčet. Mám hrozně moc možností, co natáčet, ale nebaví to pak lidi. Už jsem YouTube kanál měl a měl jsem tam dost videí, natáčel jsem na něj 4 roky, ale všechno to jsem natočil, lidi nebavilo. Takže jsem 4 roky práce do toho věnoval, kupoval jsem si na to i přístroje, různý mikrofony, jsem si 2 k tomu koupil, kameru, všechno, ale prostě se to lidem nelíbilo. No a tak jsem se vás chtěl zeptat jako diváků, co by vás bavilo. Nějaký skeče, nebo vlogy, nebo takhle, nebo nějaký hry, klidně mi řekněte nějakou hru, já ji natočím. Samozřejmě to nemůže být hra z roku 2014, protože nemám tak výkonný počítač, ale dejme tomu, teď třeba FIFU tu, jo, ale zrovna dejme tomu třeba Witchera 3, to fakt ne. 2 ještě rozjedu, ale 3 fakt ne. Takže bych se vás opravdu chtěl zeptat, co mám natáčet. Abyste nemuseli mi to všichni psát do komentářů a všichni psát, jako co mám natáčet, tak vyrobím anketu a dám vám link na ní do popisu videa. Máte tam několik kolonek, co bych mohl natáčet, takže určitě se podívejte a určitě hlasujte. Takže pokud byste chtěli, abych pro vás natáčel nějaký dobrý videa, který byste vy chtěli, tak vy určitě mi to napište a 100% už to mám i všechno udělané, zařízený, už na tom pracuji tak půl roku, už pracuji na Minecraft filmu. Nebudu dělat nic s Minecraftem, nebudu ho hrát, nebo takhle, ale budu natáčet Minecraft filmy nebo seriály. Takže pokud budete chtít, aby vyšla první epizoda, už mám celý připravený příběh, všechno, tak opět klikněte na nějaký tlačítko v té anketě. Takže já doufám, že budete hlasovat a určitě, pokud mě chcete podpořit v tom, co budu dělat a na čem teďka pracuju, tak určitě se máte na co těšit, to je jedna věc. A druhá, určitě dejte odběr, anebo napište nějaký pozitivní komentář. Můžete i negativní, co mám zlepšit, co nemám a tak dále. Já teda doufám, že se vám to bude líbit, moje tvorba. A tohle by bylo asi pro moje uvítací video všechno. A čau!